zpátky mysli, co je to Barnum efekt. Jedná se o efekt, kdy člověk snadno uvěří, že obecný popis, který může snadno vyhovovat mnoha lidem, je vztažený osobně k němu. Tohoto principu využívají různé horoskopy, vykládání karet a tak dále. Náš mozek se navíc snaží vše vysvětlit a předvídat. A to i pokud si musí věci vymyslet, aby nás ochránil a udržel šťastné. Zkrátka mysli, co je to Barnum efekt? Příklad. Honza neměl ideální den v práci a když po tomto náročném dnu dorazí domů, přemýšlí, proč se stalo, co se stalo. Přemýšlí nad tím, co se dalo udělat jinak, jak se z toho poučit a docela ho to trápí. Když tam najednou na něj z jeho prohlížeče vyskočí odkaz na jeho horoskop. Honza se do něj začte a je v něm jasně zmíněno, že v tomto týdnu ho čeká řešení náročných situací a vše se nemusí vyvíjet dle jeho přání. V tu chvíli hodí své komplikace za hlavu, protože je přece jasné, že za něm může externí moc a s ním to nemá nic společného. Zkrátka mysli, Barnum efekt, jak vzniká? Náš mozek se snaží za každou cenu pochopit svět kolem nás, aby nás mohl ochránit. Snaží se mnohdy hledat a vysvětlit vzorce v náhodných jevech. V tomto případě máme tendenci vztahovat vůči sobě obecné, pozitivní formulace a zároveň odmítat obecné negativní formulace, pokud nám nenabízí možnost, jak je využít ke svedení vedy jinam. Barnum efekt vzniká velmi pravděpodobně díky takzvanému efektu subjektivní validace, kdy náš mozek považuje informace za pravdivé, pokud mají osobní důležitost. Nebo je můžeme takovým způsobem využít. Díky tomuto efektu potom vnímáme obecné informace jako pravdivé, pokud se nám to hodí. Je zajímavé, že tento efekt je nejsilnější u pozitivních informací. Zkrátka mysli, Barnum efekt, na co si dát pozor. Pokud si uvědomíme existenci tohoto jevu a naši tendenci přijímat obecná pozitivní hodnocení a naopak odmítat obecná negativní hodnocení, pokud se nám to nehodí, můžeme si uvědomit, že se jedná o poměrně nebezpečný jev. V první řadě deaktivuje naše kritické myšlení. Následně, pokud věříme hlavně obecným pozitivním věcem a ignorujeme obecné negativní formulace, snadno to může zastavit náš rozvoj a podporovat prokrastinaci. Pokud je totiž vše v pořádku, proč něco dělat? Dobrou obranou proti tomuto efektu je zdravá dávka zvědavosti a skepse. A také si uvědomit, že vzniká na podvědomé úrovni a tudíž mu nemůžeme úplně uniknout. Zkrátka mysli, Barnum efekt, jak jej můžeme využít? Můžeme náš produkt popsat ve velmi obecném, pozitivním jazyce, vztaženém k vytvoření pozitivního dojmu u našich zákazníků. Díky tomuto jevu je velká šance, že takovému popisu uvěří a následně zasáhne velkou část trhu. Můžeme začít psát horoskop, vykládat karty a opět díky tomuto efektu vytvořit spokojené klienty, kteří se budou vracet. Stačí obecný, osobní text napsaný převážně v pozitivním duchu s minimem negativních formulací, tak aby nevypadalo příliš dokonale. Také můžeme vytvořit generický obsah nebo návrh pro skupinu lidí a schovat ji pod označení pro vás. Dnešní technologie ještě nemají výpočetní výkon dělat personalizaci pro každého zákazníka zvlášť. Naštěstí si můžeme pomoci tímto kognitivním zkreslením.